Co, to tam taky nemáš, nebo co se děje? Ten váleček je jako nějaká důležitá část, nebo si ji můžeš vyrobit? Víš, že by si udělal jako sám? Hej, Venca. Co říkáš? Já říkám, a to musíš mít Já specifický. teď neslyším, nevím, předtím jsem tě slyšel líp. A já říkám, to musíš mít nějak specifický, nebo si to můžeš vyrobit sám? No, teoreticky už se to dalo vyrobit, ale to je velký, ty vole. Hmm. O 32 mm na dílku, na šířku. No jasný, na dílku. Je to válec s dírou prostě. Jo. Hele, 12,5 je ten šroub, to je 1,2 centiáků pro kachnu a 5 setin. 12,5 na šířku, 32 nebo 33 na dílku, jenže já nevím, jak moc má být ten filtr utáhlý na tom motoru a to právě udává ta dílka, ne? Hmm. Já nevím tu dílku. Jestli je 32, 32,5, 33. Víš, jak moc to má být naražený, protože tohle to drží jakoby karburátor a drží ho na té trubce. Ten karburátor je přišrobovaný k takovému plechu. Ten plech, tam jsou tady ty válečky a ty jsou mezi válcema a tím plechem. A ty právě udávají, jak moc je ten karburátor přitlačený do té trubky dozadu. No, potřebuji se na ten díl nebo rozměry, no. Ne, to nějak vyfotím. Já jedu prostě podél cesty a pak zbouchám to menší. Zbouchám to menší a pak podám to. Jo, tak jeď okruh 13, já pojedu okruh 12 zbytku, co tady. No, ale ono to vůbec nevadí, protože prostě ječmen, prostě v obiloviny srážej dusík a srážej vápno. Ale ostatně se všímám, že furt bugujou prostě. Ale do Genera jsem to poslal. Jo. To je jak jsou ty šrouby, no. Já jsem schopný asi tady taky, ale ty vole, nevím ty rozměry. Ty vole. Teď ty potřebuješ zakrýt ty šrouby, ne? To není zakryt šrouby, to má funkci, ten vymezovač. Ten má vymezovat, jak moc je přitlačený karbek. Jo, takhle, no tak to je asi věc, která se jako vyrábět na růčo, asi nic moc.
Já bych se do žádných větších akcí nepouštěl. Ty jsi se tam furt nedal. Takže ty voráš, nemáš závaží. Ale to pojedeš vždycky 14. Ale... Ne. Ne. OK, těším se na to. Mhm. A jsem zvědavý, kolik myslíš, že pojedeš? A co když pojedeš zase jenom 14, maximálně 15? Ne, ten kultivátor může jet jenom 14 nebo 15. Hmm. Kde máš napsaný 20? Ty vole,